Dobrý den, připravili jsme si pro vás anketu o 17. listopadu 1989, na kterou jsme se ptali náhodných kolem jdoucích lidí. Co? Takže, jaký je váš názor na 17. listopad 1989? Názor je ten, že to bylo dobrý. Jo? No. Zúčastnil jste se nějakých akcí v souvislosti s 17. listopadem? Ne. A jaké byly největší klady v období komunismu, tak jestli nějaký byly? To oni asi žádný nebyli, no. Nemuselo se tolik pracovat. Tak děkujeme moc. Děkujeme Nashledanou. Jaký je váš názor na 17. listopad roku 1989? No, tak asi bych to popsal jedním slovem, hlavně byla to velká změna, no. Jako prostě nástup demokracie a co víc k tomu dodat. No, zúčastnil jste se nějakých akcí v souvislosti se 17. listopadem? Ano, byl jsem na Václavském náměstí, bylo to prostě bezvadný, zaspívali jsme si české písničky, jo, super, prostě bezvad. Jaké byly největší klady v období komunismu? No, to jste mě maličko zaskočili, já jsem totiž komunismu moc neholdoval, ale nevím, musím se nějak pomyslet, já žádný klad nevidím, jo. Tak když mluvíme o komunismu, tak vlastně, prostě, co to je tam třídní boj a tohle a s tím já prostě nesouhlasím, takže klad, nevím. No a teď poslední otázka, kolik vám je let? No, tak pocházím z dob, kdy byl Šemík ještě živě. Na 17. listopad roku 1989. No, asi velká změna. Pro budoucnost hlavně. Zúčastnila jste se nějakých akcí? Nezúčastnila, protože jsem měla mimino v té době, takže jenom v televizi jsem koukala. A jaké si myslíte, že byly největší klady toho období komunistického? Jako klady ty minulý doby, jo. No, jako klady, to. Nevím, jestli se dá říct nějaký klady, no. Spíš asi ne. No, takže jaký je váš názor na 17. listopad? 89? No. Já si to moc nepamatuju, mě bylo tenkrát 11, ale já nevím, byla to taková nějaká všeobecná euforie. Hodně lidí chtělo změnu, ani pořádně nevěděli, co ta změna přinese. No. A zúčastnila jste se nějakých akcí? Asi ne, asi ne. Vůbec. A jaký myslíte, že byl klad v období komunismu? Nebo klady, jestli. Klady hodně. Asi to bylo to, že všichni lidi pracovali, co já jsem slyšela. Potom trošku to bydlení bylo asi dostupnější a jídlo. Ale co třeba zase vím, tak co se týkalo třeba pořídit si ledničku nebo televize, tak to byla otázka 3 vejplat například. Což dneska zase je naopak levnější. No. Jinak klady, no já jsem se jako dítě, my jsme se měli dobře, že jo, jako naši oba dva dělali, chodili domů normálně, nepracovali do 6 do večera, měli na nás čas. To určitě jako z toho pohledu toho dítěte bylo určitě lepší. Tak děkujeme moc. No nemáte vůbec zač, ráda se stala. Jaký je váš názor na 17. listopad 1989? Se hrozně těžce dá vyjádřit takhle v krátkosti, ale určitě to byl velmi významný den a já jsem byl rád, že to přišlo a určitě to bylo moc dobře. A vy osobně jste se zúčastnil nějakých pochodů, demonstrací? Přímo 17. listopadu ne, ale v těch dalších dnech ano. Byl jsem na manifestacích, které probíhaly v centru Prahy, takže těch jsem se zúčastnil. A jaké si myslíte, že byly největší vlastně klady toho režimu? Komunistického, jestli byly tedy. Klady? Klady. No. Jestli jako přes něco dobrýho. Já nevidím žádné klady. Jo, to je dobře, děkujeme. No tak jaký je váš názor na 17. listopad 1989? No, jaký názor? No já byla nadšená, že se něco děje, že přichází změny. A zúčastnila jste se některých akcí v souvislosti? No, účastnila, byla jsem na Václavském aspoň 3krát. A Na jaké... Václavském náměstí teda jako. Jo, dobře. A jaké si myslíte, že byly největší klady v období toho komunismu? No, svoboda projevu. Nemusíme se bát nic říct, co si myslíme. Jo, samozřejmě. Děkujeme za Můžeme rozhovor. cestovat, samozřejmě můžeme cestovat. Jaký je váš názor na ten 17. listopad, jako jestli kladnej nebo západný, nebo co? A co si o tom myslíte, jako blíž, jestli... Jako blíž? No, jako... Vzhledem k tomu, že jsem žil v totalitě od mládí, od malička, tak samozřejmě jsem se to zúčastnil a aktivně, takže je to v pořádku. No. A
jakých akcí jste se zúčastnil v souvislosti s tím 17. listopadem? Slipala týden, veškerý výročí 68. Každý rok co rok, svých 13 let. Jo, a byly vůbec nějaký klady toho komunismu, jestli teda byly nějak? Vůbec žádný. Jo, tak jo. Tak moc děkujeme.